Příjemný podvečer, přátelé posluchači a patroni. Posloucháte podcast pravé pravicové protipirátské propagandy. Protipirátské propagandy? Pravda, proto pravicové. Přejeme příjemný poslech. A pijeme fratelíno. Dobrý večer, dámy a pánové. My už máme teda kafe skoro dopitý protože natáčíme už přes tři čtvrtě hodiny a dneska nám to moc nejde, teda konkrétně mě to moc nejde. A to proto, že jsem propadl nějakého splínu. A jsme tam, kde jsme byli. A jsme tam, kde jsme byli. A dneska bychom s váma chtěli probrat jenom tři, čtyři témata. A... jak si říkal Xavera předtím, tak hned jsi mě nahodil právě. Xaver, Bobo, Lipovská, volný. Xaver, Bobo, Lipovská, volný. No, takže Ahoj. Lipovská, to je k volnýmu, to je taky to jedno téma. Předtím jsme ho neříkali. Teď... No jo, vidíš, my už... Další hm? hm, téma. Hm. Ale... <laughs> takže už víte jedno téma. <laughs> Já jsem tady měl 30-minutový splín nad stavem České pravice, takže vám ho nějak schrnu. Nejsem si jistý, co je vlastně cílem tohohle kanálu. Nejsem si tím jistý kvůli tomu, že Česká republika... Je malá země s deseti miliony obyvateli a na to, jak je to malá země, má neuvěřitelně širokou nabídku stran. Kvůli tomu je pravice rozsekaná na spoustu malých částí, kdy si ji každý definuje dost po svým a prakticky každý, kdo se trošičku odliší od nějaký strany, tak vlastně ji opouští a zakládá novou stranu. Tím pádem máme na pravici asi tak jako 20 stran v různých blocích nebo 7000 stran, já nevím, kolik jich už je. A ty dohromady vedou k naprostému neúspěchu. Navíc, navíc se nám to radikální, radikální a radikální a všeobecně nevidím moc naděje v to, že by, že by jakýmkoliv způsobem vládla v České republice nějakou dobu kapitalistická pravice, která by pomohla výrazně pomohla uvolnit to tržní prostředí a dohnala nás na tu úroveň Německa minimálně. Protože Itálii a Španělskou jsme předehnali, ale předehnali jsme ji díky tomu, že jsme udrželi naše komanče na úzdě, zatímco Italové, Španělé ty svoje komanče neudrželi a skončili tam, kde, kde, skončili stejně jako Řekové. Je obrovský úspěch českých občanů, že já si myslím, že v devadesátkách bylo naprosto nepředstavitelné, já si, pamatujete si všichni, slunce se na erotika, že jo, jedou italové. Hmm. A je naprosto neuvěřitelný teď se jen tak jako podívat a říct si, OK, my jsme vlastně bohatší než, než Taliáni. Je to podle nějakého výsledku Světové banky mimochodem. Ještě v mnoha statistikách jsme pořád slabší, HDP per capita podle mě určitě, ale podle kupní síly a tak dále, myslím si, že v nějakém jejich jako žebříčku jsme je předehnali. No, další téma. To potom, tak mi ho nadhodíš. Hmm. Bohužel si myslím, že, že hluboce levicová politika, představovaná piráty, a kteří slovo růst ten nesnáší, a místo toho propagují takovou tu globální vinu toho člověka a jeho uhlíkovou stopu, kvůli kterým ta uhlíková stopa to není možné ani tak jsem čím dál tím větší pesimista. A když dělám rozhovory s pravicovými politiky, tak zjišťuji, že ačkoliv mám pravicové publikum, tak nevraživost a naprostá neschopnost spolupráce vládne českou pravicí. A vzhledem k tomu, že být pravicový člověk je o tom být individualista, ale k dosažení, v, dosažení nějakého cíle v demokratickém procesu musí Individualista docházet ke kompromisům. Nevidím moc poptávky a ani nabídky k tomu, aby česká pravice nějakým způsobem měla šanci uspět a nebo vládnout. Já osobně jsem byl nadšený i z rozhovoru s Petrem Fialou, se kterým jsme byli prakticky úplně zajedno na všech tématech. Hodně se mi líbila hloubka, do kterých jsme ty témata řešili a tak dále. Nejednoduchá řešení, ale komplexní řešení. A hlavně nějaký progres. Hmm. Bohužel následný jako setkání s tou realitou české pravice bylo otřesné bylo a s tou komunitou. A v tu chvíli, od té doby, mi tak nějak o, to vzalo iluze o tom, pro koho dělám obsah a o, co je cílem toho obsahu. O, jedna moje možnost je začít zase pracovat na nějaký originální tvorbě a snažit se ty věci vysvětlit. Já jsem doufal, že jsem je vysvětlil už dávno, ale obávám se, že ty, že ty lidi se hodně protočili, takže vlastně ani nevědějí, na co koukají. Nebo na koho. A pak jsou překvapený z některých mých názorů. To je to, co bych chtěl vyjádřit. Chci říct, že před rokem jsem volal Toplánkovi, Topolánkovi, chtěl jsem ho pozvat sem. On se mi vysmál, ne kvůli tomu, že by se mi vysmál, kdo si o sobě myslím, že jsem, že zvolá Toplánkovi. Ale kvůli tomu, že on mi řekl, že česká pravice nemá šanci, není ani poptávka mezi populací, není ani nabídka mezi politickými osobnostmi. Já jsem z toho byl hodně zklamaný, protože si myslím, že je to hodně hodně. alibistický pohled, kdy neúspěch české pravice považuji především za důsledek toho, že, že nikdo není z populaci schopen pravici představit. Místo toho vyhrává Babiš a jeho populistický keci. A, a jak jsem tady včera říkal paní Černochoví, lidi normálně označují privatizování věcí za rozkrádání věcí, což je neskutečný. Myslím si, že tady pořád vládne těžká bolševická natura. A OK, asi jsem vyřešil svůj splín. Asi jsem vyřešil svůj splín. Dobrý, po... Hodině, hodině. Po hodině natáčení. Jestli za něčím značka Bratříček má stát, tak je to zatím, že bohatství je výsledkem práce individuálního sebeurčení sebe motivace, motivace vlastním úspěchem, práce na sobě, odpovědnosti za práci a za majetek, který vlastním a kterou odvádím. A z toho bohatne celá společnost, protože následně z toho čas odvádím zbytku společnosti. To je bratříček. To je... Jestli to má pak přesah do svobody slova, jestli to má pak přesah do do nějakých dalších politických témat, budíš, whatever. Tadle značka, nehledě na to, že prostě nedělám maximum pro to, aby to mělo maximum zlídnutí, nedělám clickbait, místo do názvu videí nedávám klikatelný citace toho, co tady člověk řekne, místo toho tam dám prostě jméno toho člověka a jeho obličej. Tadle značka je o tom, že každý kousek, Každý kousek a každý téma je tady voditý. vychází z osobní zkušenosti. Vychází, když mluvíme o podnikání, podnikáme, když mluvíme o rodině, tak děláme, tak pracujeme na rodině. Když mluvíme o budování, tak, tak, tak si stavíme baráky, stavíme podniky, stavíme firmy. Když mluvíme o, o vlasti, tak se bavíme s vojákama, s lidmi, kteří odvedli tu službu, kteří zažili ty věci mimo, kteří chápou, k čemu ty mise jsou, který chápou, proč vojáci nestojí na svých hranici a že něco bouchne někde na stromáku. Který chápou, v čem je nebezpečí z východu, v čem je nebezpečí z Číny a v čem je nebezpečí z progresivní levice ze západu. V čem je nebezpečí ze západní Evropy protkaný marxistama, který volizují sochu Lenina a Marxe. Tadlans to je kanál pro lidi, který rozumějí všem rozměrům nebezpečí, který, se kterými se svobodný člověk setkává. A chápou, že rozměry svobody jsou více barevný. Není jenom jedna svoboda, není jenom svoboda slova, není jenom svoboda vlastnit soukromý majetek a nakládat s ním podle svého. Svobod je neskutečný množství. Jsou tady statisíce lidí, kteří jsou nesvobodní kvůli špatnému finančnímu rozhodování a jsou v exekucích. A do konce, života budou řešit jenom a jenom tuhle nesvobodu. Ta je, bude, ta, je, ta je semkla a drží je úplně za nohy. A nikam je nepustí, dokonce dokud nebudou úplně starý a sešlí z toho a budou vyhořelí, mnohokrát vyhořelí. Pak je tady rozměr psychologický, kdy jsou tady statisíce, možná milion lidí kontrolovaný psychopatama nebo manipulátorama. Lidi, kteří je ovládají, podívej se na Lipovskou a Bobošíkovou. To je tak krásný příklad z toho. Jak, jak, holka, šprtka, chytrá, píše knížky, všechno prostě, dobře umí ty myšlenky vyjádřit, vidět, že to je knihomolka, ale postav k ní psychopatku a ona ji prostě protáhne blátem, odpadem, sračkama. Nasadí všude, kam by chtěla? Tohle je... Moje rozhovory nikdy nebudou kritický rozhovory, a nejlepší rozhovory, whatever. To jsou, to jsou dialogy svobodného člověka s někým, s kým se ten člověk chtěl seznámit nebo od něj něco zjistit. Nic jiného v tom nikdy nebude a ne, nemůže být, protože nikdo jiný já nejsem. Já mám, já mám svoje názory a, snažím, a ty se měnějí časem i názory na lidi, jako třeba o Václav Klaus Mačí, typicky to je úplně jako ukázkový příklad, já jsem tam vkládal velký naděje a prostě to jako v ničem nebylo naplněno. A tohle je všechno, co ten bratříček vlastně má znamenat pro, pro kohokoliv, kdo se na to dívá. Ten kanál tady není od toho, abyste s ním souhlasili. Nikdy nebude, abyste s ním souhlasili. Ten kanál je od toho, aby reálně reprezentoval, jak vypadá pravicový člověk, který zároveň není extremista, není nácek, není, uh, není ultrakapitalista, který nesnáší chudý. Ale který nabízí úplně alternativní přístup k životu, který funguje, je, je historicky osvědčený a ne, není založený na tom, že prostě vyžadují po ostatních, aby se chovali podle mího. Kanál Bratříček, já jsem řekl koloniál, že na to koukám. Kanál Bratříček je o tom, jak pro sebe získat maximum, aniž by člověk minimalizoval, aby, aby zároveň člověk minimalizoval svůj dopad na společnost. A to nemyslím uhlíkový dopad, ten je u zadnice. Ten je, ten je moc přeceňovaný, na to máme jiní lidi. A bohužel se mi nedaří, nedaří se mi tohle prorovat do toho mainstreamu, protože ten mainstream je tak vlevo, jak to jenom jde, řeší se pitomosti, řeší se podřadný témata, nejvíc, nejvíc stáhnu a to je přesně ta, ta, věc, co mě na tom strašně štve. Sledovanost a kvalita jsou od sebe tak strašně vzdálený, že to snad ani víc nejde. Protože já jsem se snažím, já se sem snažit, snažím lidi zvat, abych měl kvalitní dialog, ale abych měl zhlídnutí, potřebuju povrchní dialog. Který odsypá, který je rychlej, Kdybych sem dostal třeba kazmu, no. no. tak uděláme zlídnutí stonásobný, jako sto jako, jako politiků. No. Ale dopad kazmy na ten každodenní život je nula. A dopad, já nevím, Honzi Paličky, se kterým je hrozná sranda, je to chytrý kluk, píše, je to dobrý novinář, ale jeho dopad na ten každodenní život je nic, stejně jako můj. Takže dialog, důležitý dialog je prostě s tou Černochovou, která jako je v první linii toho, aby jsme zachránili pár životů v AFU, kde prostě je pár našich spolupracovníků třeba. Nebo s, já ne, s Jurečkou, který prostě pak sedí a vymýšlí ty zemědělské šílené dotace. Že jo? To je taky věc. Ty. A já doufám, že tohle Já doufám, že, že si tohle srovnám už v hlavě. Jak to udělat, aby, aby bylo, byla tam message toho, toho tý značky, kterou jsme tady vybudovali, aby byla evidentní. Aby byla lehce nazvatelná. Protože svoboda není jenom jednobarevná věc. Je to, je to, je to mnohorozměrný souboj se sebou samým a Svět je plný nástrah od komunistů na ty nejvyšší úrovni, po vašeho známého, který vás kontroluje s chytrou manipulací, přes levné půjčky na motorku, kterou budete splácet příštích 30 let a budete muset dělat životní rozhodnutí, který to. Takže, abyste byli svobodnými lidmi, musíme se bavit o všemožných tématech. Nemůžeme zůstat jenom u politiky. Politika je jenom jeden rozměr svobody. A, a musíme prostě být trošku budoucí pitlíci. A musím to žít a ukazovat ten život, jak vypadá, když jste svobodný člověk. Pojďme k nějakým tématům. Babiš teď navrhl, že dá dva dny volna státním zaměstnancům, co se nechají očkovat. Jo? No. Všichni řvou. Jak zděšený. Jak je to možný. To teda platit nebudu. Ty vole, já nevím, já každý den na tom Twitteru čtu od každého městského liberála. Úplně ty pohoršený, proč nedělá vláda víc pro očkování, jo? A proč to nedělá pozitivně, rozumíš? My v opozici, my máme ty pozitivní návrhy. Tohle je pozitivní motivace. A přesně odpovídá tomu, co ty lidi celou dobu řvou. Proč víc nepropagujete očkování? Já nic takového neřvu, a... takže mě to sere. Já nechci, aby dával dva dny volna. Jo. Na druhou stranu musím uznat, že jako jsem nepotkal moc lidí, kterým nebylo blbě. si zna jediný, kterým nebylo blbě po očkování. Jo. U mě mají běžně očkovaný diskuzi a každý jenom machruje, jak dlouho, jak dlouho ležel a, a, že už se očkovat znova nemůže nechat, protože má moc, moc krevních destiček nebo čeho a tak dále. Jo. Já zase neznám právě jako nikoho. Jako znám spoustu lidí, co se očkovalo, že třeba pak lehli třeba vyčerpaně, protože jako neměli ten klidový režim, že třeba... No ale to je ono, pracovat. chápeš? No. To je ono. Prostě no. to tělo dostává hrozný čout. Jo, prostě oni řeknou, bez alkoholu a uh, nezatižovat tělo. Hmm. Prostě necvičit, nic... A my si řeknou, jo, jo takových doktorů jsem slyšel, že jo. No a pak, když mi to tak dala, já jsem potom ležel, jako jsem se nemohl hnout, já jsem byl úplně vyčerpaný. No ale je to síla pro to tělo, prostě? Je? Hele, ty sám si říkal, že tvůj nějaký kámoš, prostě mu doktor řekl, že má prostě hrozně vysoké protilátky a tak by neměl být no. hned vodkovaný, jo? No. A to mám teď nít jako kolem nákupáku. Nevím, kdy jsem měl COVID, jestli jsem ho měl. Neznám své protilátky. Mám se to nechat píchnout a prostě to nechat jako, jabadabadu, se sejmout, jo? Teď byl nějaký líp to jsem zvědavý, jak to zase dopadne, kde, je prostě o přeočkování jednoznačně mluví, protože prostě to očkování není trvalý. Je to respirační onemocnění. A mimochodem CDC oznámila, že uh, očkovaný přenášejí vir prakticky stejně jako neočkovaný. Tak my můžou už dát konečně ty očkovaný pokoj. Očkujeme se, aby jsme na to nechcípali do prdele. A ty speciálně se třeba očkuješ jenom kvůli tomu, aby si mohl do firmy a nehrabali ti se ti furt v nose mimochodem. Abych měl klid. Což mimochodem budou znova dělat, protože přenášíš ten věr úplně stejně. No já chci mít ten klid, to jako jediný. Ale nebudeš, tady chápeš? Co? Budeš přeočkovávaný a nebo v obnově znova testy a nebo ti znova narovou roušku. Američani doporučují znova obnovit roušky i pro očkovaný. Je to respirační onemocnění. Očkujeme, aby lidi nechcí v rizikových skupinách. Moje to babička musí mít očkování, protože když mi to přinesu, ať budu očkovaný nebo neočkovaný, to riziko je stejný, hmm. to už víme o CDC, tak prostě ji nechci zabít. Víte? Takže důchodce, co se nenaočkuje, je prostě sebevrach tady v tom. OK, jeho volba, tečka. Jo. Dejte už pokoj, vy moralisti. Dejte už pro Boha pokoj. Já se nebudu očkovat proti něčemu, co mě nemůže zabít. Jo? Více, já nikoho nenutím do toho, aby se nechal očkovat. Já říkám, je to každýho svobodný Ten... Prostě... Proti čemu se očkuju? Když se to přenáší stejně, A ať <hým> jsem očkovaný, neočkovaný. A nezabíjí to mladí lidi. Očkujeme proti chřipce i proti covidu lidi v rizikové skupině. Ne do svého novorozeného syna nebudu dávat triák od Pfizeru, promiň. A já mám rád firmu Pfizer. Je to kvalitní produkt. Ale prostě, nebudu si píchat MRNA vakcínu, protože prostě nemám žádný benefit ani v zaměstnání. Mimochodem. No, no ale teď zase, protože vymyslel, že když se vrátíš z dovolení, do musíš mít čestní prohlášení o tom, že jsi um. nenávštívil uh, zahraničí. Pokud jsi navštívil zahraničí, musí říct, v jaké barvě je, podle toho splní podmínky, uh, karantény, PCR testu, všechno to všechno po tobě teď v zaměstnání. zaměstnáních. Ježíš, to je kretén, ten jakmile, Vojtěch. Jakmile to je jsi, takovej kretén, to jsem není ani odčkovaný. možný. Nepotřebuješ nic. Ale co se stalo s tím Vojtěchem? Tak nevím. Hele, on byl docela pokorný, když to začínalo. Ty on je úplně out of his fucking mind. Co se s ním stalo? Vody kdy takovýhle kokotiny prostě. A, počkej, a zítra končí lhuta. Na to, předělali to? Na co? Na ty respirátory ve vnitřních prostorech. Jo, soudu. Hmm. Jo, to zase zrušil soud vlastně. No a mají do pátku čas, jo? Ale jako soud už je taky pěkně na No to se nedivím. No, jako furt tohle, oni říkají, že je to jako máme důležitý žít na práci, než furt tohle. Oni to chtěli zrušit okamžitě, ale jediný důvod, proč to nezrušil okamžitě, je, že by to platilo i v nemocnicích a v prostě zdravotnických zařízení. Což oni chtějí, aby se tam jako furt dodržovalo, jo? Chápu. Ale že kdyby se jednalo třeba jenom o nákupy nebo podobně, tak prostě OK, okamžitě rušíme, protože prostě vláda to nemůže stavit a dělají to furt dokla. Oni to dělají na schvál, že jo? Já už nevím. Oni to dělají na schvál, oni se to nějak se smolí a taky, no a pak nám to soud vrátí, my to zase nějak přiděláme. Možná se než to projde, to bude zase nějakou dobu trvat, to je dítě to úplně jedno. Hmm, hmm. Piráti a starostové chtějí nakopnout znovu svoji kampaň tím, že budou rozdávat zmrzlinu. Bohužel, vzhledem k tomu, že ta strana se rozhodla, že mi dokáže každý špatný slovo, který od té straně nebo té koalici řeknu. Udělali průzkum veřejného mínění, ve kterém zjistili, že lidi mají nejradši míšu. Bohužel jejich radikálové, kteří je ovládají, kteří ovládají piráty a starosty. Piráti a starostové jsou naprosto strana ovládaná radikálními komunisty. Ti řekli, že Míša to, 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 to. za prvý nesplňuje veganské podmínky, protože vegani jsou magoři za druhý nesplňuje uhlíkový podmínky, protože si nejsou jistí uhlíkovou stopou míši. Uhlíková stopa míši je tak neuvěřitelně dementní slovní spojení, že ho můžete najít jenom u pirátů a starostů. Sorry, prostě todle je, tohle je vláda dementů. To vystřídáme vládu absolutně nekompetentních byrokratů, vládou naprostých ideologických magorů volit pírstan, který není schopný ani odvážný. <laughs> A to jsem se smál izraelský vlajce. Oni se bojejí i zmrzliny míša. Místo toho budou, vy, budou, budou, rozdávat nějaký jahodový šit. Čekaj, tak to přečtu. Když jsme strana ekologická, tak někteří řešili jeho ohlíkovou stopu, alergie nebo vůbec použití mléka. I mezi námi jsou vegani. Líčí cestu k jahodovému sorbetu volební manažer starostu Hoffman. E, jako protipol tedy čistě bez alergií nanuk. Byl vybrán rakitníkový nanuk bez cukru s umělými sladidly. Tohle je představa demokracie. A já to se zdůrazním ještě jednou. Demokracie je, když se zeptáte lidí, jakou zmrzlinu mají nejradši a vy jim jí dáte. Míšu. Demokracie podle pirátů a starostů je následující. Zeptáte se lidí, co chtějí a pak jim řeknete, že to není v souladu s vašimi ideály. A vyberete jim podělaný jahodový sorbet. Ne, taj... Vůbec žádná demokracie neproběhla. Tady nejdřív oni vybrali ten raketníkový žo, sorbet. S umělými sladidly. Tak. Jenže už v jeho popisu na stránkách společnosti Family Market je vytučená věta. Nadměrná konzumace může vyvolat projímavé účinky. Důvodem jsou právě umělá sladidla, které zdávají na nuku sladkost. Sam raketník je totiž kyselý. Do diskuze, zda je horší větší uhlíková stopa nebo projímavé účinky, se pak vložil kompromis. A nakonec i vítěz, jahodový sorbet. Na jahody je alergické méně lidí než na laktózu. Kdybychom to ale brali do důsledku, tak bychom nemohli rozdávat vůbec nic, vedl Hoffman. Ano, komunisti, nebudete rozdávat vůbec nic, protože nic nebudete mít, protože to vaše politiky nakonec zničí každou ekonomiku. Nakonec, na obal, který mimochodem bude rovněž v barvách koalice, pak bude zvýrazněno, že alergici mají být obezřetní. Jo, děkuji. To je, ale t... já, já k tomu nemám žádný komentář. To jsou prostě hloupí, hloupí lidi. To, to... Ty, jsem, no, je to prostě, chceš A, dostaneš B. Ano, přesně. protože B je správný. Ano, ale to není demokracie, že jo. To je prostě normální komaňský. Udělali jsme si průzkum mínění, no a rozhodli jsme se podle svého, protože ten průzkum mínění nám byl úplně k ničemu. To není přece demokracie. To nejsou demokrati, jsou to komunisti. Jako přece, když, přece kdyby Brexit se stal i přes obrovskou bolest. Stal se referendum, nějak se rozhodlo a ten Brexit proběhl. To je demokracie. Piráti nejsou demokrati. Vlastně nejsou. Podívejte se, nejsou schopní vybrat ani zmrzlinu. Nic nedokážou ty lidi. Prostě nakonec se nechají uřvat ubrečenýma, neschopnýma, naprosto bezvýznamnýma nulama, radikálníma, totálně degenerovanýma dementama na svém fóru, nebo kde, kde, kde se řvali. Jsou mezi náma vegani. No a co? Vegani jsou nemocní úplně, úplně, mimo lidi, kteří se rozhodli svobodně nežrat maso. Co podléháte názorům nějakých veganů? Ať jdou hezlo, ať si nežerou svoje maso a holci vyřeší svoje zdravotní problémy. Jako, já znám lidi, kteří jsou vegetariáni, jsou vegani, hmm. a já s nimi nemám problém žádný. Protože oni to jsou lidi, kteří prostě ti to necpou. <laughs> Kdyby ti řekli, jak to můžeš jíst. Hmm. Víš, ty jíš maso, to je, je zkrávy. Tak, tak to asi teprve vzduchu? začínají. Tak to asi teprve začínají. Ne, ne, to už. Takže než se tady vůbec nějaký veganství to vedlo, tak už právě ten jeden kamarád byl veganem. Ono, až, bude, až budou přicházet k do krevnosti, tak to tak dopadne. Ne, no teď už ne, se, sorry, já, teď já, se já. to s ním trošku já, láme. Já mám má, tak... má dítě, tak už musí dělat kompromisy. No, jistě, jo, tak... no. Ideálně, aby začal uh, týrat své zvíře tím, že začne dělat veganskýho psa, to je taky něco. No. No, a jenom. ono taky, že jo, Karel, když poprvé ochutnal maso, to bylo hustý. Jako. Tím moje jako veškeré teorie o veganství jako padly. No. To bylo neskutečné, jak, jak, jak mu to chutnalo. Po maso. No. to bylo úžasné. No, a za chvíli prasátko. Mm, <laughs> no, ale prostě jako... takže, takže, takže tak. Evropská unie mimochodem začala bojovat, to je mimochodem, co Piráti znamenají, to je agenda Evropské unie, protože cokoliv přijde z Evropské unie, nezapomeňte, vždycky je názor Pirátů a Pirátských europoslanců o něco hozený víc radikálně, že ideálně ještě radikálnější postoj mají Piráčtí europoslanci. Uh, Evropská unie teď hodlá bojovat proti pravicovnímu humoru, nevím, jestli to víte. It's not funny anymore. a uh, vyšla analýza toho, jak pravicový memes, protože the left can't meme, že jo, levice neumíme, uh, tak uh, jakým způsobem škodí a roznáší pravicovou propagandu. A očekávám tedy nějaký zásahy, automatický filtry proti memes, proti humoru. Takže prosím vás moc se nesmějte a buďte opatrný, kterýho, uh, který obrázek sdílíte. Protože... To bylo už je bez práce teď tím pádem. Tam byl bez práce, přesně. A no, on stejně není moc dobrý, tak. <laughs> tak von pečínka mu dá třeba nějakou práci. No, třeba, třeba. Ještě jsme chtěli se bavit o té Lipovský, ale já jsem to nakouzil. A Lipovská kandiduje za volný blok. Tím pádem si okamžitě vysloužila DVTV. Tímto je završena cesta Lipovské prostorem. Byla to krátká, velmi intenzivní cesta, na které skončí zničená a zdevastovaná Hanna Lipovská a stále spokojená psychopatka Jana Bobošíková. Jana Bobošíková je psychopatka, je to manipulativní, predátor, bachanato, bachananí. Mrzí mě už teď osud Hany Lipovské, která skončí v minulosti jako další člověk, který byl zneužit predátorem. Ona je. Ekonomka, jo. Je to chytrá holka šprtka. No. píše dobrý knížky, umí si logicky to poskládat, je odvážná, hmm. bohužel pod kontrolou psychopata, s tím nic neuděláš. Původně, když se začínal rozhovory a bavili jsme se spolu, koho pozvat, úplně na začátku jako to, tak jsem nad ní přemýšlel. Říkám, ekonomka, chytrá, mohl by to být zajímavý rozhovor. Bohužel teď už... Ta loď odplula docela, no. docela dávno už. Ta loď odplula, když jsme se o tom bavili, tak vlastně velmi logicky člověk došel k tomu, že stačí poslouchat. To je strašně chytrá holka, která využívá svý inteligenci k obhájení demagogie demagogie postojů, který jí vštěpuje prostě Bobošíková. Ta holka by sama o sobě, kdyby byla odproštěná od té kontroly tím predátorem, byla strašně inteligentní a strašně schopná. Není, má takový zvláštní hlas, takový jako zvláštní jako to, ale to jí vůbec nevadí, že jo? ty věci spíš dělají člověka zajímavého. No, Víš, že si jako. Zapamatuješ si ho, toho člověka. Uh, a i když ti třeba může být nepříjemný ten hlas nebo ta její retorika, tak ono po chvíli, to je jak pasta paradon, tak to rád říkám. Pasta paradon, tak je hrozně odporná, Odporný. ale lidi, kteří se na ní párkrát jí ochutnají, tak pak už si bez no, toho nedokážeš vyčistit věkněš, zuby. Tak prostě už. No nemáš pocit vyčištěných zubů po tom použití. Uh, jiný, rozumíš, protože je tak specifická. A takhle vlastně ty, jako pokud jsi něčím hodně specifický, tak vlastně takhle sbíráš lidi, za uh. tě pak vyhledávají. Jo. A u té Lipovský, já se obávám, že to skončí jako úplně šíleně, to, to rozhodnutí dovoleb. voleb. skončí teď, ona porušila zákon tím, ona nesmí být v radě, když je v politické straně. To je jako, nesmí být politicky aktivní, jo. takže tím, to je protizákonný, takže tím končí v radě, což byl její úspěch. To konec, no. konec mladý, osoba. ona je stejně stará jako já, mě to mrzí, já totiž přesně vidím ty holky na ekonomce, který prostě takhle manipulo ma manipulovaní, prostě mohli být. No. Prostě. Takže jako another one bites a dust, nebo teda ta nasta bude teprve ten jako, kousat ten, ten prach. No. A nic, no. Tam, to je, to je, další, další volný blok, další prostě protisystémová rádoby pravice, ve skutečnosti levičáci. Možná teda ta Lipovská, ta má ten kapitalismus poměrně v sobě. Jo. Tak, kdyby ji nekontrolovala ta Bobošíková, tak ta holka dokáže pro ten kapitalismus udělat taky kde co. Já se na to zvědá ještě do, jako do lépe. Už sice není tolik času, ale furt je hodně času. Furt se něco děje. Furt se něco děje, no a to, že okurková sezóna jako... Tak. Trikoloře, zemětřesení, to budeme probírat ve středu, protože patroni už vědí, jaký host se míří. A není to mimochodem jediný host z Trikolory. A musíme to trošku ozvláštnit, protože bych nerad, samozřejmě, měl jsem dva hosty z ODS a ještě dalšího chystám. A nerad bych, aby to byla jenom značka ODS tady, když víte, koho budu volit, jo? takže to, ale... Ne, ne, mrzí mě lidi dneska, teda nemám, jako, dneska to je těžký natočit, jako těžký splín. Těžký splín z toho směřování a z té reality, která nás čeká příští čtyři roky. A generál Petr Pavel ohlásil a kandidaturu. Neuvěřitelná věc. Tyvá. Nikdo to nečekal. Nikdo to, to je tak trapný, až to není. Generál Petr Pavel, člověk, který mohl přímo sledovat, měl spoustu času na přípravu, mohl přímo sledovat, proč Drahoš neuspěl. Proti člověku, který nedělal prakticky nic, jo, jako proti Zemanovi nějaký řetězový e-maily, pár billboardů. Generál Petr Pavel jde přesně ve i drahoše. A tak mu predikuju prohru v prezidentských volbách, i když ho sám budu pravděpodobně volit. V druhém kole určitě, v prvním kole si někoho vyberu. V druhém kole je to Petr Pavel, ta proti někomu od Zemonovců, tam je to jasný. I když to byl, i když to byl straník, že ho, komunistický Petr Pavel, ale pořád je to člověk, jako, který se něco dokázal, někam dostal a má podle mě jako páteř relativně rovnou, takže já jsem se s, tím, s tím OK, ale on oznámil kandidaturu tím, že šel do hospodářských novin. Tak rest in peace, pane pa Pavle, a vaše sny o tom, že budete prezident. Když máš... Hospodářský noviny. Já jsem je měl na krámě, no. Jednou si je vzal tvůj taťka. Jednou. Hm, nečet je. Jenom tě už. To, to bylo poprvé, že jo, Já jsem je hned zrušil. Kdo čte hospodářské noviny? Ty se rozdávají, dávají se na školy, dávají se do nějakých firm, jako, jako benefit, aby to vypadalo cool, dávají se do kanclu, možná si to pár lidí v Praze kupuje. No. Já jsem si je kupoval na ekonomce docela pravidelně, ale to je. Už to nic, to, to, to je asi 12 let. A to protože. Není to, není to vůbec, co to bývalo. Je to, je to The Socialist. No? Je, to, je to hluboce levicový, uhlíkem vystrašený, ubrečený. Teď jsem četl, že mimochodem podle modelu měla teplotost. No nic, nic nebudu se o tom bavit, nemám to ještě uvěřený. Ne, ne. No nic, no. tak to byla další naděje, která zase končí, jak začala, takže když máš to svoje video, druhý video na kanále. 2023, no. příští prezident České republiky. No. Měnil, změnil se v pohledu, Umře, tom, Umřel Jaroslav Kubera, no, tak to je ale jinak, která pořád vsázen na Andreje Babiše. No. Tak koho tam nasadí ODS? -ka? <laughs> Místo Kubery, vystrčila. Jo, to je možný. – Vystrčila, no. Ten udělá těch 10-15%. Na druhý hmm. kolo to není. Petr Pavel to tam jako sežere a pak prohraje. No. Já pořád nevím, koho nasadí Zemanovco u komunovci, že jo. Jestli to bude Babiš, což asi nebude, že jo, to byla fikce. Ovčáček. No. No, jako kdo, kdo, by tam z té linie, koho tam teď mají, jo. Václav Klaus starší. No, to... Možná proto se tak ideologicky přibližuje a už nemáme o kapitalismu, že? Mm. A už nemáme o pravici, místo toho mele o té konzervativní jako linii. Václav Klaus starší na no, prezidenta. Znova. Já ho jsem v tom videu měl, že prostě to bude funny, ale jestli se ho Zeman chopí a domluví se, tak to bude ještě zajímavý. No. Tak jo, přátelé. Jde nás to vyhodit. Sekačka. Sekačka. Přiblížuji se. Přiblížuji se. No jo, život na vesnici. Přátelé, mějte se krásně. Za týden se uvidíme u dalšího super rozhovoru. Ty mě baví moc. A s Patrikem příště snad zvíce více energií. No, většinou. Z tvojí. Já mám energie dost, no? ale nemám témata moc. Teď jsem moc nějak nevěděl. Sledujte olympiádu, teď máme už konečně zlato. Máme zlato, zlato. je to dobrý. Mějte se krásně. Vlastně. Čau. Čau.